Takže ahoj lidi, spíš dobrý večer, já vás vítám u dalšího dílu World of Tanks a tentokrát 11. A konečně jste se dočkali po měsíci, co jsem netočil, měl jsem trošku problémy s počítačem, Pepa neměl notebook, takže bychom stejně nemohli, měl ho v servise a dočkali jste se desítkových týrů, takže já vás vítám, tady s Pepou. Zdravím. A jsme taky dneska ještě na nové mapě. Konečně. Jo, a já vám něco povím tady k E7. A příští bitě k E100. E7 je tank ruské linie těžkých tanků, je to desítkový týr. Kdo čekal po IS-8 něco papírového, strašně se zmýlil. IS-7 je na pancíř dosti dobrá, pro mě uspokojivý jako, prostě, jako tank. Nemá takový damage třeba jako E100, E100 dává damage třeba kolem litra, jo. Litra ne, ale 750, dokonce dá i 800, 900, jak se dobře trefíte, ale ten kanon, ten fullový je. Já dávám damage 500 pade až 600. V papírech to má napsáno, že tu jezdí až 60 km, ale nevěřte papírům, po rovince to jede 30 a z kopce to těch 60 vyjíždí, má úplně v pohodě. A tady nám jede nějaký scout. Já těch 30 dokážu jet, poté co píšou, to je pravda. A tady je ten zrovna ten papír IS-8. Teď nedávno jsem měl bitvu a byla tam IS-8, no mě se jim probíjeli do věže, jo. Takže je to fakt papírový. Ale jako dalo se s tím jezdit, já jsem si ten tank jako docela oblíbil a pro mě zase nebude zase tak špatný, já jsem ho měl rád. Ale jsi rád, že ho dal pryč. Asi tak nějak, no, jsem rád, že mám. Tady je sedmičku už konečně. Tak je to něco jiného, je to jiný hraní trošku. Už je to desítka, už jste prostě vždycky nahoře, už vedete bitvu na furt. Už vás to prostě hůř kopnout nemůže. Jak se říká. A tam jsou nějaké. Myslím, stíhačky. Že fandíku může nás to kopnout. Krásný limit za 496, jo. No já se jí nefrusnu, to je škoda. Pozor, pozor, jak tygr z boku, jak tygr. Co to je? Aha, on tady kde co? Takže se asi otočíme, ne? Ne, já mu na facku docenový. Já jsem tě varoval, že tam je tygr. Když tam je té 30, jo, což je taky pěkná. Ne, já tady nesem. Kuku, stůj tam, ne, zrovna. To jsme se tady pěkně blbě teda kempli, jak můžu tady poznamenat. Ale teď už to bude dána, nebude. Oni tam zakapě. Ale Pepiku, musíme to tady udržet, takže já si couvnu. Dej, aha, koukej na toho Dacena. Já ho rodělám, já ho rodělám, dobrý. Nemusíš se bát, jako já bych ho rodělal, jo. Náu, no, teď dostávám facky za tebe všecko. No, no. Hold seš e-kilo, no, dostáváš trošku nic. Tak jenom, že koho by to nelákalo, takovou krabičku střed do boku, že ano, ale já aspoň si jedno vystřelím. Ale dobrý, tyjo, ten tvůj pancíř tě docela jako zachraňuje. Akorát, že já mám poškozenou munici. A Lornu už by mohli zabít. Já mám poškozenou munici, jen tak pro zajímavost nabíjím půl minuty. Pozor, pozor, Pepo. Já už si opravím munici a hotovo. Nestihl jsem to, jak se lidově říká. Jde do mě, jde do mě. Aha, jde do tebe, dobrý. Myslíš, že jde do mě. On vyjíždí moc, on riskuje prostě strašně. Jinak dorazí SSA5. Pojď, tvůj. Není můj. Sakra, teď to tady musím udržet s mým sub... Vidíte, není to vůbec papírový jako tady ten tank. Fandíku, pomstí mi, je to Polák, co mě zabil. Ježíš Maria, když víte bitvě Poláka, prosím vás, někdo už kupte vysílačku a radši to varujte někde na ministerstvu vnitra, protože to je hrozný. Krásně, vidíte, ještě mě neprobili, jo. Sice to, myslím, že tohle je zrovna stíháč. A já ti jenka odpovím, proč tě neprobili, protože všecko jsem schytal za tebe. Ale teďka do mě střílel, snažil se chlapec, snažil. Ale jinak můžete vidět, má fakt pěkný damage jako IS-7, no. Na ty rusáky je to dobrý damage, no. Sice není světový, ale ujde to.
Lor, no, nech mi ho. Takhle se takzvaně vyžírá. No jak fandíku, že? Ten ta jedna bitva. Jo jo, to je taky statistika na Facebooku, jsem dal takový obrázek, že jsem jich ukilil 10, ale to bylo taková bitva, že Pepa nastřelil a já jsem dostřelil. A myslím, že jsem pod to zapsal, že už trénu na 11. díl World of Tanks, nebo něco takovýho. Tak svým způsobem to bylo pěkný, no. Ježišmarja, a už hoří. No, vyhráli jsme a my se uvidíme u další bitvy. Zatím, čau es. Takže ahoj lidi, já vás vítám u druhé bitvy dnešního 11. dílu. Jak můžete vidět, tak jsem náhle přesměroval se na Estovku a Pepa má moji IS7. A já se náhodou teďka jmenuji Pepa, on se jmenuje Fanda. Ne, vyměnili jsme si účty, děláme si srandu. Teď vám povím něco o E-killu, když toho moc nevím, ale vím, co mi říká Pepa. Takže E-killo je výborný tank, německé linie 10. týru, těžký. Je to tank, který se musí doskoumat, se na něm musí doskoumat tady to dělo. Jinak základu tam je dělo z E75, toto poví. Tady ze předu trpí trošku na převodovku. A jinak, jak si pocítil faníku u té E7, E100 stále obratnější. Když to trochu si tady hrávný, tak uvidíš. Ale, no. Ty desítkový tanky, co už pak je docela jakoby stejný, dá se říct. Tady na věži má weak spot, tam když ho trefíte, tak určitě probijete. Já jsem takhle, když jsme hráli s Pepou tělo na tělo, tak jsem ho probíjel, to je v pohodě. Jinak tady fakt trpí na převodovku, pak mu z toho chcípá motor. Jinak Němci netrpí také kurusaci na nádrži z boku, protože mají skovaný hodně tady vzadu. A to by bylo asi všechno. A když se nauhlujete, tak jste takzka k neprobití. Jo, upřesňuji, že to má 200 na pancíř, myslím, ze spodu. Jo. Což je krásná věc. To jo, no. Do kopce je si taky pásy máš částečně schovaný z boku, takže když se podíváš, vršek. Vršek pásu má je zakrytý a 20 tam je, jde vidět čoha nad tím, takže nevím, jestli to nějak má vylepšení, ale vybral si zrovna dobrý kopec na vyjíždění. To jsem se nevybral, no. Prosto 30 tunový tančíček. Fakt jenom tančíček, no. Jako třeba malos. Teď vám ukážu, jak se to drtí za Němce. Jinak, kdybyste někoho chtěli najet a nabourat se 130 tunovým kolosem, tak to bych chtěl vidět, co to udělá, hele. Nepokoušejte se, teď dostane na fat. Ale jeden tam, ten nám nic neudělá. Oh. Neprobitelný, jak jsem říkal. Ale tohle to musím opravit a jedu na to, na tady toho šáru. A koukejte, jo. Sakra. A jinak pěkný damage předtím za 600, úplně nádherný, jo. Je po něm. Pepa už má kill, jak vidíme. Si je sedmičko. Ale jak říkám, E-kilo je, to je prostě drtička. Prostě IS7, když máte E-kilo. A hlavní roli tam hraje prostě to E-kilo a já jsem s tou IS7 taky spokojený, ale tohle to je prostě drtič. Když se na to kouknete prostě, jak to vypadá, kolik to, jenom kolik to váží ten tank a jaký dává damage, tak prostě se dá o tom říct, že to je prostě drtička. Že jo, Pepíku? Určitě. Že by to byl ten bet, oni by... A ta stará, jak úplně... Tak ten zvuk té rány. Vypadá to, že by se mohli i vyhrát. Se to vzali útokem. To je... A krásně jsem ho podpálil, ale měl hasičák za goldy, takže mu to hnedka sfouklo. Ale jinak... A proto mám tam tu na čtvrt hasič, tak když ho zmáčeš hnedka, tak to sfoukneš taky. já vím, no. Jen tak pro zajímavost, mám tam dvě opravné nářadí, jednu za prachy, za goldy, mám přeměnit za prachy, takže stojí, jedna stojí 20 tisíc a ta druhá stojí těch no, není to nic levného, no. Vidím tady faníku, tady svítí ta žárovka, která, jak jsou zvyklé, já to ignoruju. Jak PZS to, to je tank, který dá dymy za 1000 a nikoho se ptát nebude.
Nikdy jinak, jak upozorňuji, měl bys někdy vidět i co má poškozený tank, takže... Jo, Pepa má takovou dobrou posádku, že je vidět, co má poškozenýho ten tank, ale musíte na něj přímo namířit, takže... Třeba když má... Třeba to ukážeš, fandíku. Tak pojeď. Krásně za 700, prostě. Ten tank je prostě boží. Ne, abys mi tam udělal M-ko, fandíku. Ne, to ne. To bych neudělal, to si ne, to nechám na tobě. A prás, pobyt je, že je M-ko jak to, jo? Přes celou obrazovku, M-ko! Kdyby nevěděl, tak M-ko je jakoby nejlepší hodnocení, co na tom tanku můžete mít, jo? To už by se mohli i vyhrát možná. A fakt jenom možná. Fajn, ty máš zase tolik HP, au, to mě lechtalo. Toč se. Pepa prostě jak je zvykl na Němce, tak to rve dopředu a jak já jsem zvykl na Rusáky, že to bylo dřív papírovější, tak se prostě trošku kryju, no. A tady s tím tankem to je fakt dopředu. Válet, nic jiného nedoporučuju prostě. Sice vypadá jako krabice, ale ještě není jako mouse. Mouse toho tanka nenávidím, mouse. To se nedá probít pořádně. On vás probije, dá se říct, na dno. On má ten kanon, to je z 75, takže... Co to je IS-8, to tam čeká na ránu, ne, ode mě? Prask. Já čekám, kde vyleze, víš? Pojď sem. Tak nic. A ještě tady chybí jedno e-kilo a asi jsme vyhráli. Ale tak to tak to bys ještě mohl dát facku fandíku možná, kdybyš tam dojedeš. Taky si dál. Dostali faciku, dostal pusinku ode mě. Tak jo, vyhráli jsme a uvidíme se u další bitvy, tak zatím čaves. Takže já vás vítám u třetí bitvy 11. dílu. Pepa potichu řekl nazdar. A už jsem zase zpátky na mým účtu a zase s IS7. Takže, krása. Jak jste viděli, udělali jsme Pepu menší proměnu, aby ten díl byl trošku zajímavější, takže jste viděli i z jeho pohledu, jak se to hraje. Takže jste viděli vlastně to jeho e-kilo, jak to krásně střílí, jak to má výhody. Krásně jsem odrazil i nějakých 3000 damage a ubrali mi asi jenom nějakých 200 HP, což je prostě... Tomu neodolám, vydrž tam chuk. No tak ne, fuj. Taky chtěl trefit, co? Trefit, no ale ne se, ne, aby mě to někdo trefoval. Ježišmarja, já hořím jak papír. Ještě zapálili, no... Ježišmarja, já jsem zapomněl dát hasičák. Bože, tady ho mám. Do nádrže, že fandíku? Jak můžete vidět, jak Rusák krásně chytá, jo, nádrže. Jak jsem prohlásil, je to tak pravda. Může, ale to je tak teď divný hnedka na začátku bitvy, já už mám 400 HP. Jenže já jsem si spletl pásy s muličákem. No, no. Pásy. Jsem si spletl opravu s hasičákem. Ten, tak ty hasičák nepoužíváš, takže jsem ti ho nějak neměnil. Bože, jak jsem mohl udělat takovou chybu? Ty hasičák nepoužíváš, fandíku. No teď jsem ho použiju. Poprvé. A jak jsem ti fakt řekl. Mursák hoří. Jo, hoří pěkně, no. Tak, od čeho jsi to schytal, prosím tě? Nevím, co to bylo, mohl na to mrknu, ale pěkně mi to za... přesně do nádrží, no, prostě do motoru. Místo, kde jsou nádrže a motor, no. Tak ty jsi oklopený. Ty máš nádrž hnedka vedle motoru, což je ta těžká nevýhoda. Já mám nádrže za motorem, což říkáš o té plochém zadku, a každé tam mám ty nádrže, víš, takže. A když se tam trefíš, tak to taky pěkně fajere. Ale ne, jak kdy? No, jak kdy, no. Není tam taková šance. Ale každý tank má prostě svoje stíny stránky. Já se pomalečku, ty máš třeba tu převodovku, já mám třeba ty nádrže, no. A když se to veme, tak když si na to dáte pozor, každýho tanku prostě na něco si musíte dát pozor. A když se s tím naučíte hrát, tak je to krása. Ale nemám s IS7 moc bitev jako zatím.
Sajetrych. To já jich mám víc, protože já jsem ten kanon musel zkoumat, takže. Ano, nějakých 50 tisíc zkušeností, ne? 63 tisíc. Je, už je pěkná pálka, no, tohleto. Já nechci nikam jezdit, protože já se bojím, že mě zase něco nakoupí do zadku. A se blafnu jak... Jak svíčka. Přesně tak. A to už myslím, že nechytl fandíku. Nevím, kdo by tady dal méně jak za 451 damage. Ona ten Panther 2 by ti dal. To je taky pravda, už jsem tady tak na ránu, no. Jsem na odpis prostě. Já jsem jenom schytal do pásu. Saká, tak to tam někdo, ale běžte na spo... Krása, ten si o to říká, ten si o to říká. Ten pěkně, a jak Panzer Ekilo? Ani nestih. Chudák. Ale tak jsem si dal aspoň damage, jsem spokojený. Ale já tě nevidím, jsi někde. Já jsem moc daleko, fandíku, víš, já už jsem A8. Jo, vidím. Tam koukám, že tam máte pěknou hřesku nepřátel, hele. Jsem tam měla sjet, co, ale s tím mým životem to jaksi asi nebude možný. Já jsem ve full, já mám ještě full HP, takže... Tam je VKčko, šmejt. VKčko, šmejt, chudák. Jakého můžu. Tady objekt, to bych taky mohl trošičku... Podsuchat? Já jsem mu dal za 832, je. Tak to je pěkný remič. Tak je malinký, no, ale... Asi. Ale malinký, fakt malinký. Fakt jenom malinkatilučkej. Jsem ho trochu pohladil jenom. Jo, a to bych vám chtěl taky sdělit takovou menší zprávu. Chystám se na tady to monstrum, který tady teďka stojí. Jak Panzer Esto. Už mám jak Pantera a příští díl by mohl být jak Panterem. A pokud to půjde, tak Pepa s 29, ne? No, pokud to vyjde, ale nevím, jak schvalí Estovka, protože ono tady jaksi... Bože, kam jsem to střelil? Já už jsem to měl trošičku nějak naplánované, ale jaksi mi to nevyšlo. Tam někdo asi vyloženě trefil munici. U čeho? U jakého stíhače? U toho proti nám. Jaký SUčko to bylo? Já jsem tam střílel, fandičku, víš, takže jsem to asi zasáhl. A ono dorazil. Jaký centru, no to je taky... Centru by mimo dorazil, já jsem tam vystřelil, víš, takže... Tak s tím damagem se ani nedivím, víš? Tak na slepo jsem zastřelil. Teď tam mám i E7. Mám full HP, ale nevím, jestli... Nerozsvítí se nám nějak. Já bych jel do bitvy, ale mě hnedka zabiju, to je špatný. Au. Kdyby mě hnedka nezasáhli, tak jsem měl s tebou, no. To je škoda, no, tohleto. No tak už můžeme myslím dopředu, tady my už to tlačíme dozadu, takže. Já si tady počkám a pak potáhnu a tady dopředu. Čiže s tím trochu otravil tu E7. Znepříjemňují život. Nevím, ona je moc... A dáme jí facana. Nedáme, kaž to na ní. Tady mám bet četa. No, to je ten dacan, který mě tady asi naspotil a díky němu jsem dostal facku. Už dostal ode mě za 7 kill, takže... Mě uspokojuje. Díky, Pepo. Zachy dostane tu druhou ode mě ještě. A tam je to PKčko, no, to si o to říká prostě. Já jsem jednou, mě se tady podařilo prostřelit to okýnko. U nějaký bitvě, ano, já jsem ho trefil. Myslím, že to bylo s KV1S-kou, s takovým nepřesným tankem, ale docela jako povedlo se. Kurna, mě tady docela znepokojují, kde jsou ty fošny. Přece oni mají tady dva. To bude ještě problém, no. Ty fošny. Já sice jedu dopředu, ale... Potíž je v tom, že já nevidím, kde ty... No, už to slovíčko malem padlo. Ty dostal... Ale já to trošku potáhnu dopředu. Sice nevím, co se bude dít, odkud přiletí facka, ale... Aspoň se po to pokusím. Potáhnu to asi tak nějako sem, aby jsem trošku viděl. Jinak, proč jsem u tohoto tanku vyřadil lékárničku?
Tak když mám šestičlennou posádku, tak jsem radši dal lékárničku do prčic a dal jsem tam ten muničák, jen tak pro zajímavost. Ty dostal Fošná za 800! Od tebe? Zepředu. Dobře, Fošná se probíjí blbě zepředu. A teď jsem dostal od Artiny, ale teďka něco trefím a bude to někoho strašně bolet. A já už jedu dopředu, aspoň se pokusím, protože moc tanku tam už nezbývá a já si chci ještě ustředit nějaký ten dimič. Kamže už Stinak vyhraje místě a Dobře. Už jsem naspotěnej, takže doufám, že... Tam je ten, bacha, tam je to VKčko, jo? Nezapomínej na něho. A Fošna tam je, desí. A jsem mrtvej, takže rozlučme se životem. Tak toto bylo štěstí, že tu Fošnu sejmuli dřív než mě. Ona stihla sejmout. To VKčko má full HP zatím, jo? Takže ještě má... A tady míří na tebe. Ups, a nemělo by mě porazit, teď jsem dobře skopený. Co víš, naláduje Goldy a ho... Může se tu lopit dehce. Sakra, to musí popojíždět. Dostal chudák do Munice, ale radši on než my. Krásně do té věžičky. A vyhráli jsme, takže já se sami loučím 11. dílem a uvidíme se u příštího. Takže čau.